Jsou tady různý módy. Co dáme první? Racing, trucking, KO na trucking má oblíbená minihra, nebo deathmatch. Moment, ještě tady měla být ještě jiný minihry. Nevím teda, co je Kayo Perico, to fakt nevím, co je. Racing, tak zkusíme. Let's go, jsem policista. A nevím, která vrstva mizí, oranžová? Která mizí teďka? Ne, tam ještě jedna, že? Na to oranžovou. Jo, dobrý je. Ty vole, jsem tak najetej, že dos... Ty vole, jsem teď malém omylem vjel na tu čer... oranžovou. Už jsou venku dvě platformy téměř a já se stále držím. I po třech platformách. To nevím, jestli je úplně dobrý jako jet pořád na max speed, ale takový pocit, že by se mi to dost jednoduše mohlo vymstít. Jak to vyletěl ven? Sparta, je ti něco? Jo, počkej, ty vole, to začíná to mizet hodně rychle. Ale držím se, ještě se držím. Co ti dává? Kamo ti typci, co mají ty fire trucky? No i když, počkej, oni jsou docela ve výhodě, že jo? Že jen tak nikdo jednoduše nehodí pryč. Dobrý chat, dostali jsme se do slavách do té poslední platformy. Já si myslím, že jsem garantovaný, potvrzený god gamer. Doslova poslední platforma. Mě to dropou FPSK! To není dobrý. Na to dám až do konce, boys. Easy, moji hoši. Woo! Jednoduché. Hey, idiot, na konci vyskoč do vzduchu. Co? A to mi nikdo neřekl, že tak funguje. Co děláš prdel, ne? To mi neříkej, že jsem kvůli tomu prohrál. No, tak vím, do příště. Grace period. Dodge the falling bombs and evade gaps to survive. A odkud budou padat ty bomby? Nevím, odkud to padá. Co? Tak tady je to víc RNG, jak v tom Minecraftu. Tady nevidíš prostě, odkud to padá ty bomby. Abdul Plus, má oblíbená mapa. A vojde Bomberman, no co ti... Stačí prostě jet rychle. Ne! Dobrý, ne, já se nedostanu nahoru, já se doslova nedostanu nahoru teď. Já už se nedostanu nahoru, to jsem taky nevěděl. Počkej, tady už rovnou letíš dolů. Moment, jak to udělal? Aha, Ečkem. Já jsem tu landnul. Drž to, Vůčet. Kámo, mě to prostě vyboostí perfektně na tu jednu platformu. Na tu jednu platformu. A hnedka za tou jednou platformou je zrovna díra. Zrovna tam je prostě díra. Bo ještě jednou tady tahle minihra, ne? Nevím, kolikrát se dávaj. Jo, dvakrát. Tak, teď už vím, jak na to, teď to bude win, úplně jednoduše krásný win. Hlavně neskákat dolů, prostě se držet nahoře. Jo, počkej, já nejsem nahoře. Ale vím, že se skáče Ečkem, to jsem předtím třeba nevěděl, že jo? No, počkej, to už docela velký kus mapy. Docela hodně solidní kus. Ní. Tak, chtěl vidět se ten profi gameplay, takhle se to hraje. Ten dýpek doslova udělal to, co já minulou hru, on prostě zmáčkl Ečko a odletěl úplně tam, kam nechtěl. Tady se zcela jistě udržím dlouho. I když já nevím, na tam té, tam jako je taky dost místa tam dole. Tam máš dost možná i větší šanci se zachránit. Karma. Ne! Karma. Karma, to je doslova ta karma, o které jsem mluvil, Protože to je ve first personu. To je jenom, to nejde dát pryč, to je jenom ve first personu. Prepare to draw your weapon and shoot your enemy player. Hovno! To bylo tak jednoduchý. Koukejte, už to nebude tak jednoduchý. Čet, koukejte. Co? It is demolition, všechny auta byly rignuty explosives. Minimální speed, jasně. Myslím si, že tohle perfektně chápu, ale uvidíme, vyzkoušíme. To je above the minimum speed. Dobrý, to je zatím docela pohoda. Teda unlucky pro ty lidi, co se zastaví úplně. Jako pokud to chápu, jak se nesmím zastavit úplně a nesmím zase překonat ten speed limit, ne? Nebo překonat ho můžu. No počkej, překonat ho asi můžu, že? Já i zlové cenu v protisměru. To je... Ne, jeď, jeď! Jak to, že jsem to nestihl? Jak jsem tohle nemohl stihnout? Teď já už jsem doslova tam byl najetej. Příští hru zandám úplně první pokus a bude to jednoduchá výhra. Už vím prostě jak na to. Pohoda. Já jsem nevěděl, že tam je časový limit, než bouchnu. Já jsem myslel, že prostě bouchnu hnedka. Ne, já jsem debil. To stíhám. Dobrý. Jo, vole, tohle je hrozně intenz. Já se budu držet na téhle čáře, tohle vypadá jako ideál. Běž ode mě pryč, ty zasranej žlutej. Usranej bumblebee. Počkej, já už vím, proč já jsem na to lepší first person, to se možná hraje trošičku líp s tím first personem. Dává i trochu větší smysl. Jo, ale je to víc matoucí teda. Je to o dost víc matoucí. To je way too dank tady tohle. Já mám pocit, kdybych byl na nějakých práškách divných. A kdybych si smítl omítku ze zdi. Se teďka cítím docela.
Ne, já jsem se koukal do chatu. A to byla chyba. To určitě save. Jeď! Je ty koto debil! To je takový zasraný! To byl jistě stream sniper, Dobrý, nebudu koukat do chatu. To je, kamo, tak tohle byl vyloženě, určitě stream sniper. Kdo mi radil, jezdím nahoru a dolů. O ne, takhle! Co? Tohle není hra pro mě, tohle prostě není minihra pro mě. Tady tahle minihra prostě, to prostě není pro mě, ty vole. Já se můžu já můžu být tank, ale nevím, jestli je to dobrý tady na tahle minihře. Já sám tohle, to je takový asi to nejrychlejší. Tohle mi určitě pomůže a určitě je to ten nejlepší výběr. Každý má tak nějak jiný auto, co koukám, tak to bude aspoň zajímavý. Ať nevybouchneš. Děkuju, chat, to je skvělá rada. Ani nevím, o co pořádně jde. Já jsem si to nepřečetl. Chat, o co jde? Já nevím, o co jde. Jo, já už vím, o co jde. Musíme se vyhýbat té červené čáře. Jo, takhle, dobrý, už to chápu. Takže jsem si na tohle vybral asi dobrý auto, ty jo. Hůjně, ty tlustej! Oh, saved, ne! Já jsem to zachránil. To je to zpátky! To mě poser. Dobrý, držím se. To určitě vyhraju, chat. Horší jak Fall Guys tady tohle. Jeď! To nefunguje, to ječko, to nefunguje, to prostě nefunguje. Ale dostal jsem se do top 10, to je dobrý. A příště se na tohle asi vezmu tanka, no, ten je v tomhle nezničitelný. Ty lidi, co si dali tanka, tak udělali dobře. Se sadím, že příští hru doslova každý jeden týpek bude mít toho posranýho tanka. Jako každý jeden. Ne, počkej, já mám to stejný auto. No mě je zlé, já nemám výběr si dát jiný auto. Tak to je Vice Bonu. Kámo, tady je to horší jak nějakým do prdele. Dobrý, už se mi to málem nedalo. Ty vole, moje FPS je na tom trpí. No bo jako, na čem moje FPS netrpí, že jo? To si děláš prdel. Já jsem to dodžnul! Nedodžnul. Co? Ta hra mě nenávidí! Ta hra mě vyloženě nenávidí! To je ten nejhorší nápad, co jsem kdy měl v tomhle experimentálním streamu. To je sračka! Poslední dva, ty vole, docela napínavá situace. Ale jako vždycky se nám dostanou ti, co mají tanka, no, prostě je to... Je tam moje nevědomost tady v tomhle, no. Ti, co mají tanka, tak prostě se nemusí vůbec srát s tím, že tady tohle do nich pinká, že je to prostě nemůže zničit. Co ti? To jestli dečka prohraju, tak... Já jsem doslova vypadl jako první. Teď si připravte Sparta Jump Emoticon, tady se bude hromadně jumpovat. To je debil, no tak to jsem neviděl. Když se mám dát padák, by the way? Moment, já nevím kam mám letět. Otevři se! Já jsem nevěděl, že se otvírá padák, to je prdeli. Už to chápu. Já jsem si vzal to nejhorší auto. Moment, já jsem šel po dálnici, to bude možná rychlejší. Já jsem úplný retard. Že nehraju RP, to by byl plný chat fail RP. How do I respawn, týpek, ty vole, úplně clueless. Jak se sem mám dostat? To je tam nahoře. Já jsem se sekl na lampě! Dobrý, sedl jsem to. Dobrý, lidu. To je nějaký časový limit? Nenka mám totiž dojet, ani. Tady. Ježiš, já mám jít někam dál ještě? Co si děláš? Týpek, to jde taky. A to udělám takhle. Tylově. Ty vole, v tomhle případě jsem asi docela pozadu. Ale už chápu, jak to funguje. To je docela dobrá minihra. Tohle je podle mě... Actually, asi jedna z mých nejoblíbenějších zatím. To je fakt dobrá minihra. A tadyhle GTA minihry mě fakt baví. Je to možná tím, že jsem je nikdy pořádně nehrál, ale fakt mě baví. To je fakt jako skvělý. Tak to je bomba. Tak kam se mám jako dostat? Aha, musíme tudy. To taky mohlo navíc nějak jinak. Jo, chtělo by to ukrást nějakou superkáru. Tady s tímhle se jezdí docela naho. Nemá někdo superkáru, ale vystoupil z ní z nějakého důvodu. Já jsem debil, já neumím jezdit ani podle GPSky prostě. Já myslím, že to nekikne, když vystoupím z auta, dobrý. Moje nyní. Tak, teďka tam budu, rychlej. Mějte se, plebs. Jaký superkár? No tak tohle je fakt super. No nic no, tak mám pěkný auto, ale... Ne, mě to někdo ukrad! Jako co jiného jsem čekal, ale...
Ale mám čas přestupovat do jinýho. Když jsou úplně retardovaní. Já jsem ho nabral. Ne, moment, mi bych chtěl určitě ukrást. Tam nemůžu sednout. Jak mu to prostě ukrát? Dobrý, tohle je nebezpečný, ale musím to udělat. Celá jistě mě nikdo nepřejede. Jeď! Tady někdo dostal 17, jsem na tom ještě dobře. Ne, počkal jsem 14, aha. To musím nějak dohnat. Proč má tady někdo trák? Dostal týpek 20. Je mi líbí, že tady v téhle minihře prostě nejsou žádný pravidla. Prostě ukradni auto a jed do checkpointu. A je jedno, jak se tam dostaneš. Kamu, já se to nemůžu dostat! To prostě nejede! To je super no, to je skvělá minihra. Máš prasklý gumy, tam se že to auto fuel. Dobrý, takže prostě budeme mizet podlaha, chápu to, chápu, prostě budeme mizet podlaha. Musíme se držet co nejvýš. Dobre, to bylo close. Jsem tým modrý. Ti vyhrávají vždy. Na. Ha, ten to rozrazil. Ty vole, ale mě tady šikanujou. Ne. To se vám mě malem pušnul náš modrej. Dobrý, docela lék, že už to zmizí. Ha, měj se. Počal jsem co v prdeli. No, vidím to tak, že si počkám tady na těchto plošinkách. Ale vše bylo je tam, no, ale co už nedělám. Ty vole, ale tady už je to docela jako těžký. Bratře, musíme se držet spolu. My jsme poslední dva z našeho týmu. Musíme se držet spolu. Nesmíme se navzájem opustit. Hovno, my to vyhrajem! Ne, teď jsme rozdělení. Ne! Kamo to dá, já mu věřím, to musí dát ten týpek. Ne, to bylo tak close, unlucky, ale dali jsme top 3. Jo, my už teďka prohráváme, to není dobrý úplně. Já jsem na to malém najel, na ten co mizí. Ano, jsem tak trochu debil. Děkujte chat. O, to prdelo, to nezhodilo úplně. Já radši už nic nebudu dělat. Když ti vole, tohle byla rychlá hra, to nevím, no, jsem prostě debil, hele chat, uzavřeme to na tom, jsem debil, pofarmili jste vaše omegaluly, vaše lulvy, ztratili jste body, jdeme na další hru, okej? Okay? Chat, teď se budu snažit, okej? Okay? Teď fakt maximální fokus, budu se snažit. Ty vole, každý lítá, má boost. A Ečkem. Ne! Ne. Dobrý. To ještě savenu. Máme tady menší komplikace. Tady mám reálně víc možností, jak kdybych byl nahoře. Bych se nepomohl moc, kdybych šel nahoru. Dobrý, tady ještě platforma. Pokud nezmizí obě platformy, to by bylo na hovnu. Ne, oni fakt mizí obě dvě. Pojď. Jak se dává padák? Jak ten týpek dal padák? A dobrý, Believers vyhráli bodíky, takže dobrý, je to dobrý.